Vladimír Šmicer je jeden z nejúspěšnějších českých fotbalových reprezentantů a v současné době manažer české reprezentace, navštívil v závěru března jihomoravské školáky. Na besedách, které absolvoval s jihomoravskými školáky v rámci propagace kvalifikačního turné hráčů do 17 let, dostával mnohdy velmi zajímavé dotazy. Hrál jsem hodně dlouho fotbal. Dneska se tady u vás hraje utkání reprezentací Česka proti Gruzii, proto jsem se sem přijel podívat a při té příležitosti jsme si řekli, že by třeba bylo dobré tady udělat s vámi besedu. Tak jaký je můj nejoblíbenější hráč? Nejoblíbenější hráč momentálně pro mě Lionel Messi. Myslím si, že opravdu to, jak ono momentálně hraje za Barcelonu, je to fotbalista Argentinec, ale hraje za Barcelonu. A opravdu si myslím, že momentálně je to něco výjimečného, co tenhle kluk jako umí s balonem, je mu teprve 22 let a je opravdu fantastický hráč. Tak to je můj oblíbený hráč. Tenhle ten gól, o kterém se bavíme, jak jsem dával na mistrovství Evropy v 96. na Rusku na Cici, tak díky tomu jsme postoupili a díky tomu jsme šli až do finále mistrovství Evropy. Ale na druhou stranu jsme to finále prohráli. No. Tak přece jenom ten gól, co jsem dal ve finále Ligy mistrů, nebyl toho gólu, tak jsem si asi na ten pohár nešel, taky bych to finále prohrál. Tak nakonec asi přece jenom stavím trošičku vejš ten gól z toho finále, z finále Ligy mistrů. Ale asi je to opravdu díky tomu, že nakonec jsme ten pohár vyhráli. A když bylo po všem, tak jsme položili dotaz i my. Konkrétně, jaké to bylo setkat se s takovouto fotbalovou legendou přímo naživo? Já jsem strašně rád, že jsem tady dneska Vláďu viděl. Je to výborný hráč, ukázal to určitě v roce 2005 v Istanbulu, kdy střelil jednu branku na 3-2 proti AC Milan a potom z penalty dal vítěznou branku. Jako výborný hráč určitě. Já si myslím, že to bylo úžasné a že takových besed by mělo být víc na školách tady s těma sportovcema, protože si myslím, že tady tohle ty děti nakopává dopředu. Oni, když jsou takový spaví, tak tohle je vždycky takové prostě nakopnutí vpřed a věřím tomu, že většina z nich po dnešním dnu na tom hřišti se znovu objeví.